Takže čaute lidi, já jsem Prochy a já vás vítám u mého prvního videa, vlastně druhýho, na tomto kanále. Jak jsem říkal už v tom úvodním videu, budu se snažit ještě dneska natočit nějakou hru, abych nevydal teda na začátek jenom jedno video, který bude úvodní, vlastně nebude mít žádnou hloubku, žádnou hru. Tak jsem se rozhodl, že natočím hru Left 4 Dead 2. Budu ji hrát hru pro jednoho hráče, neboli offline hru, jelikož nemám teďka žádného kamaráda online, který se mnou hraje, forever alone. Takže chci tady na tu sérii, která vyjde ve čtvrtek a bude to střílecí čtvrtek nejspíš, anebo to dám jako bez série ještě tuhle, nebo dám to jakoby mimo sérii. Protože střílecí hry jsem chtěl dát, jakoby střílečky, FPSka, takovýhle prostě různý hry, Call of Duty, Battlefieldy a tohle z toho. Tak to jsem chtěl vydat ve středu, abych měl jako sérii střílecí středu. Jenomže dneska je čtvrtek a ve středu už to asi teoreticky nevydám. A když to nevydám ve středu, tak to vydám ve čtvrtek a bude to jako samostatná série, která bude mimo střílecí série. Tohle to můžu vlastně počítat jako hororovou hru i jako střílecí hru. Nebudu to dál okecávat, rovnou dám načíst hru. První kapitola obtížnost normální. Já jsem tuhle hru ještě nikdy nehrál, jenom jsem zkoušel jakože nastavení zvuku, takže vůbec tam bude to takový first feeling. Něco o téhle hře vím, ale nehrál jsem ji skoro vůbec, vlastně úplně vůbec, takže vlastně budu nejspíš úplně labit. Já jen doufám, že ten zvuk je v pořádku, když tak to pak ještě vyladím, ale snažil jsem se to vyladit co nejvíc, aby tam jsem tam šel slyšet a šla slyšet i hra. No nic, já to nebudu okecávat, asi začnu. Nevím, jestli se mám nechat kudlu devítku. Kolik mám nábojů? 15. Tak to se vezmu radši Tomahawk. No co to je? Nějaká zabíjecí sračka. Opáčidlo? Sedu na to, jdem. Hej. Jdou. Už jsou tady. A co mají? Tak to jo, tak to mě bude bavit. Masakr na střední škole. Hotelu. Ale dostávám bídu celkem, jakože celkem fakt amatér, jak koukám. No tak, co je tady? Taký gangbang. Ty jo, swingers party dokonce. Tady je nějak dost, ne? Reloading. Kolik mám životu? Skoro plno. Ty vole, se selek. Co je? Co to bylo? Ty vole. To jsou selek jako. Jdem dál, ne? Kam máme jít? Tady jsou další. Všechny je pozabíme. Tohle to mě baví, nevím jako jestli tohle z toho počítat jako střílečku, jelikož stejně chodím s kudlou. Já si vezmu devítku. Tak děláme víc než jen no. Tak jdem. Co je? Co zkoušíš? Tady máš. Pojď sem. Co to je? Cože? Co ty za sračky? Tak tam nejdu jako sorry kámo. Počkej, ale baseballku asi nechci. Už ty 8 nábojů. Zkoušej ty vole, tady skáču, jak žáby. Pojď si. Ty vole, oni jsou všude, co to je, kurva? Tomas! Vezmu si baseballku, to je lepší určitě. Tam se vezmu tady devítku. Aha, oni jsou asi všechny stejný, co? Nevadí. Odsaď jsme přišli? Jo. Tak jdem dál, ne? Kde jste další? Ale to je něco. Sebrat pro boj zblízka. Hele, tamhle ne... Ohohoho! Ohohoho!
Pojď si. Tak to jo. Tak to si užiju. Teďka je to masakr motorovou pilou dokonce. A do slova a do písmena. No. Jaha. Tak tenhle to jako jestli... Ty vole. Tak to bude asi 15 plus bych řekl tohle to. Co to je tady to? Jsou bomby nějaký? Hej, já mám bombu. Co je tady? Adrenalina. Oh. Já nic nevidím, co to je? Pojď. Ty vole, tady sebevrazy. Ty vole, tady je, co to je? Pomoc. Defibrilátor. Pomocí oživíte mrtvé hráče. To mě asi napadlo, ty vole. Co tak blbej? Aha. Co jdete na pivko? Ale tam je někdo. Dobrý. Dobrý. Jdem dál. Ty krávo, a to jsem asi mrtvej. A jo. Ej, mě došlo... Ty vole, mě došlo zrovna... Ej, ty to je všude stejný snad, no. Jinak... Dneska možná vyjdou dvě videa, možná vlastně dohromady tři i s tím úvodním. Vyjde teďka Left 4 Dead. Pak vyjde to úvodní video, nebo který vlastně vyjde dřív než Left 4 Dead. Pak vyjde, ty vole, jsem se v tom zamotal do prdele, prostě vyjde úvodní video, pak vyjde Left 4 Dead a pak možná ještě nějaká rychlovka, buď to, anebo si to předtočím a vyjde až zítra, jelikož dneska je čtvrtek, zítra je pátek, zítra by měla být střílečka, pokud se nepletu, anebo online, ne, hororovka, jo, ty vole. Jo, zítra by měla být hororovka. Takže ještě dneska si přetočím nejspíš nějakou hororovou hru. Protože tohle jako hororovou hru počítat asi nemůžu, jelikož to je takový... No, to je... Jak My Little Pony tohle mi přijde prostě. Koukej ta ráně. Jsou jak poníci. Poníci se zbraněma. A svítí ti jenom jedna, kámo. Asi nemáš baterky. Takže, kde jsou? Tady. Pojďte si. Takže vyjde tady ta jedna hra, jako by ten Left 4 Dead, zítra v pátek. Magnum. Já chci katanu, vole. U čeho jsem to byl, nevím, ale říkám jsem to asi už 8krát, že vyjde Left 4 Dead, vyjde úvodní video a zítra vyjde. Zítra vyjde, kurva, co zítra vyjde, si nemůžu vzpomenout. Já, to byl můj Facebook, když tak. To se vypnu, počkejte. Počkat, tak. Dobrý. Hej, tak. Zítra vyjde, já si nemůžu vzpomenout. Prostě zítra vyjde, ne, zítra vyjde závodní hra. Tak, a mám to. Na zítra to přehodím, zítra bude závodní hra, jde nejspíš Formule 1, protože mě to začalo hrozně bavit, když jsem se nudil, tak jsem si pustil Formule. A jako celkem mě to začalo bavit, takže prostě zítra vyjde Formule 1 2015 a už o tom dál mluvit nebudu. A zase nějaký error, dobrý. Zítra je teda pátek, potom jdu na brigádu v sobotu, neděli až středa, nebo úterý, 4 dny, jo, takže to nejspíš videa nebudu vydávat, pokusím se teda zítra a dneska stihnout natočit co nejvíc videí, abych si to teda předtočil, a, ty vole, co to je, tak to si pojď. Čumím tam hodím. Ne, to jsem nechtěl. Tyma nebo na boje, zdroje, kreténe. Ani se nevidím, ale.
Vy asi nic taky neuvidíte. No, takže se budu pokoušet si to přetočit co nejvíc, abych teda mohl pak, když tady dny, co vlastně nebudu počítače vydávat, aspoň ty videa večer. A... abych měl o zábavu postaráno. Tak... ale jako já tady fakt nevím, vy tady nejspíš nic neuvidíte kvůli... kvůli tomu... kouři. Tak se omlouvám, když tak, když tak to zkusím nějak upravit pak na konci při střihu. A co máme ale dělat, jako by mě zajímalo. Tady prostě jenom chodíme a střílíme. O čem to je vůbec ta hra? Nevím, prostě střílím, to mi stačí. Nevím, jestli tohle je jakože na let's play dobrý. Hej. Ale baví mě to, baví mě to. Asi se domluvím pak s tím kámošem a zahrajeme si v multiplayerové sérii tady tu hru spolu. Protože mě to fakt baví. Aha. Na střílení zombíku není nikdy nic špatného. Ale stejně by mě zajímalo, kam mám jít. Aha, ty krávo. Ty vole, já tak teďka se... co to je? Pamat! Co to bylo? Ty vole, tak teď... co to kur... no, ty vole. A už mám defibrilátor. No, ještě dostanu, byl. Jdem dál. Jdeme zabít všechny. We must kill them all. Zavři si před sebou debila. Vítěl. Lékárničku mám. Třeba brokárna. No, tak to jo. Tak to si pojďte, frajeři. Kam teď? Teď se vidím, jo. No, jsme tady, a co jako? Hej. Ty vole, aha. Udělou další. Další. Pojďte si. Na, tady máš na guláš. Udělal si z tebe polívku. Nevím, jestli je ta brokárna účinná, ale baví mě to si. Už bys. Jdem dál, kam máme jít, ale kámo. Hej. Jaha, měl jsem zavřít. Zabil nejvíce infikovaných, 151, no jo, já jsem zombie striker. Zabití na boj zblízka, no jo, taky když trapáci všichni používali zbraně, já jsem používal motorovku, jak největší pánko, tak se nedivte. A co bude dál? Hrajem, jo. Dobrý, ještě není konec, to už jsou sala, že by to bylo tak, jo, oni to zabarikádovali, frajeris. Okay, ono se toho, co? A jdem dál. Ne, asi. Jdem najít obchodák, už mám hlad. Dal bych si kuřecí stehínka. S hranolkama a s kečupem, krásně. A k tomu krokety se smažákem. Ale fakt mám hlad, jo, jak tady o tom mluvím, že jsem ještě nejet. Tady v tom horku všichni musíte jíst a pít a já jsem zatím jenom pil. Sice ne alkohol, čistou vodu, jako zdravý muž, chlapec, žena, to je jedno. Ale jako jíst musí taky, každý. Takže hned až tohle natočím, tak ne, že se vrhnu na další video, ale vrhnu se do ledničky, abych tam sežral veškerý bůček, co tam je. Bůček je zdravý. Aspoň přiberete po něm. Nebudete mít podváhu. Je potom střílí. Aha. A tak takhle to je, jak Tom Prider. S devítkama tady půl. Ale řekněte mi, kam mám jít dál. Tady? Jo, asi jo.
to. Nechci, mám devítky. Je to někdo brečí. pardon. Tyma, tady není nic vidět. Co to je? Zas tady, jak se sem dostali, kdy tady nikde nebyli. Jsem uvolová, já jsem trošku nachcípanej, takže... Občas to asi budu muset střihnout, protože... Mám rýmu. Smrtelná nemoc. Ne, pusti! To je kretén. Dám si adrenalin. Aha. Feťák jeden zasranej. Je ten zvuk, jak je najednou, ne, úplně jiný. Ej, proč jsem na zemi? Počkej, já nemám životy, on mě za... Co to je? Aha, on mě skoro zabil. Všichni se musíme oživit. A co dál, jako když jsme... Co? Aha, dobrý, tak nemám náboje už. Ale jako řekněte mi, co mám dělat dál, když jsme o tom tak... Přišli. Ještě řekni, že nám skočí na hlavu, ty vole. Ale slyším je tam někdo. Jsme přišli o tam, asi dolů, že jo? Co dělaj? Jaká party? Tudy asi co? Jo, tady pár je chlapečků. Reloading. Jo, my víme. To nechci! Ty vole, ale tady je fakt dost, jako já už nemám pomalu ani náboje do té devítky. Aha, asi to střílem furt. Sorry, brácho. Ale ty jsi také přitažlivý, víš, jako. Ono mě to táhne k tobě. Cíti. A mám zpátky svoji brokovnici. A všechny vás zestřelím. Kámo. Počkej, počkej, chcípni, počkej, kde? Tady ten sráč, který tady vysává duši jak smrti jet, nebo kdo to byl, Voldemort. Hej, on chcípá, žiješ. Jsi v pohodě. On dárek pro tebe, když tak. Ne, nebouchne, kreténe. Aha, to jsem byla. Hihihi, tak jsem kretén, no. A jdem dál, co dál? Tady se vezmu. Co to je tady to? To asi jako... Nechci, já chci v rokárnu prostě. Jak... Walker Texas Rangers. Ten kravál dělá. Jo, já se taky doufám, že se s nima potkáme, abych jim mohl ukázat, kdo tady může dělat kravál a kdo ne. Rušení nočního klidu, i když jsou tři odpoledne. Oši, pomoc! Pomoc! Danke, Rošel. Ty mě máš ráda, co už jsi zachránila po druhý. Já věřím, že to bude i po třetí za chvíli moc. Seda evak. Duna, čut mi. Drž hubu. Asi budu dělat, co chci, ne? Jdem, já něco slyším. Dík, kámo. A se zase nadupovat. Hej, ale tady něco. To zbyla ty? Co? Oh, Macarena. Aha. Co to je, ty vole? No.
Ty krávo, pojď tam. Fajnou! To je přesně, mom! Oha, tak to mě baví. Tlouštík, jaký tlouštík. Ty vole, ale tady je počkej, jako oni... Běhaj všude. A já furt střílem kámoče, ty vole, ona mě tady dopluje práškama. Schání mi drogy za nejlevnější ceny, a i tady ještě ty vole, tak to jsem svině celkem. Jdem dál, ne? Jo, jasný, já vím. Tady? Ty krávo, jsem selek. Ty seš debil. No tak to seš fakt debil. Mně se zdá, že oni dělají všechno to, co udělám já, tyjo. Já se nabiju a nabíjej taky. This way. Pojďte za mnou. Tady je nejbezpečnější trubkovou bombu. Já tu si vezmu, tu už nemám. Tady to je nejbezpečnější cesta. Pojďte za mnou. Tady to znám. Headshot. Headshot, to nebyl. Vůbec nevadí. Vůbec. Dobrý. Pohoda, ne? Ty králo, nějaký obchod se zbraněma, tak to jo. To si nechám říct tady. Všechno, co budu chtít, akáčko. Co to je? Asi nám bude co? Ammo up here. Nějakou devítku lepší nemáte? Ty vole, co to je? Oh, sniper. Jo. To si děláš, prdel. Jako fakt, ty vole, tady ve... No tak to ne. Tady venku... Já nevím, co mám... Aha, tak to sorry. Tady venku, tyhle, řádí zombie apokalypsa. Ale frér prostě se zabarikádoval. A že dokud mu nepřinesem kolu, takže nás nepustí dál, jo, nebo co. Ale řekni mi jako, kde je ten krám. Jo, dík. Ale kudy mám jít teďka, nevím. To není nějaká cesta. Jo, laser. Jdem asi zpátky, no. Kolik vůbec, jak dlouho natáčím? 27 minut, tak bych to viděl ještě na ty 3, 4, 5 minutek a pak bych to ukončil, abych mohl natočit ještě další video. Ale já fakt nevím kudy. Tady odsaď jsme přišli. Kde je ten obchodák? Neví to někdo? Hej. Kde je obchodák? Já chci kolu. Tady jsem neskoušel jít. No, protože to ani nejde. Adrenaline shot here. Ale já fakt nevím, jako sorry. Tak to musím jít ale někde dál, když se zpátky nedostanu. Tam nic není. Poradí mi někdo. Prosím. Já tady bloudím akorát. Počkej. Žeby. Ne.
Hej. Já fakt nevím, kudy dál. A nebo... A. Nemá tu kolu někdo u nás už? No to si děláš. Jako fakt. White Taker zničí tanker. Jo. A jako tohle to bude trošku facepalm, no. Já tam běhám jak kretén a nešel jsem si těch debilních dveří, který jsem si otevřel, když jsem se tam bavil s tím zasraným majitelem obchodu. No tak ty vole, já jsem fakt kretén. Horda. O kurva. O kurva. O kurva. Jo, tak kola asi počká. Tak to jo. Nebo že vysal kolu a oni myslí, že mě budou krejt. Krejt ten jehož, jo? Ty ale když oni furt chodí, jak s tím mám projít? Ty krávo, když to nemůžu takhle projít s tím. Ty oni to nezvládnou. Čo má kvibouknou? Oj, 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 to je přesně on čo. Pojď, pojď. Už můžu? Asi jo. Já jdu rychle pro kolo a vy mě hlídejte. Hlídejte. Jasný. Jasný. Vezmu kolu a jich tady další 5500. A co mám jako dělat, to vole? Může mi to někdo vysvětlit? Vždyť oni nabíjají pořád! Pojďte, dělejte kreténi. Parkour. Jdi do prdele. Aha! Aha! On je tady takovej... menší, větší problém, kde? On už je mrtvej. Aha. Dobrý, pohodě. Sorry, kámo. Ty vole, už mě nebavíte, hoši, ale. Tady je ta kolena. Jdem. Magarovu kolu. To sedí, no. To je největší magor, co... znám, když mě pošle do obchodňáku pro kolu během zombie apokalypsy. Ty vole, ne, prostě nedostanu se tam. Ty jsi tak otravná, ty vole. Ondřej, prosím, já tě chci vzít s sebou, Ondřej, prosím. Já na vás nervy nemám, chápete to, kreténi jste. Ty vole. Já zmlátím, bo. Dobrý, stačí, ne? Jdem, rychle. Já mu posadím alboj. Is the business. A doufám, že už teďka tady nikdo nebude. Dělej. Pojď, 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 pojď. Jestli na mě někdo vybafne, nečo. Dobrý? Jo, není to... Jo!
Já se vezmu brokovnici. Vezmu si laser a vezmu si granát. Je tady lékárnička, je tady lékárnička. A kam teď? To je úžasný věc. Já věřím, že mají jazyk všichni, kámo. Dobrý, ne? No kam jdem? Ale já bych to ale pro dnešek asi ukončil. Video má přes 30 minut. Já jsem rád, že jste tady na to video koukali. Nezapomeňte dát na tohle video palec nahoru, okomentovat ho, popřípadě sdílet, odebírat můj kanál. A já budu moc rád, když se s váma uvidím u dalšího videa. Tak zatím, čau, naschle!